Paní Evičko, moc děkuji za cenné rady. Přebalit tedy ve fázi po vyprdění a před nakojením. Ano, to je úplně nejlepší. To znamená po probuzení, rozhodně nepřebalujte hned. Naopak nechejte klidně ještě na té mokré plínečce s lehce přehozenou plínkou přes přirození, aby vám to nerozcákali. Pohrejte si, polaskejte, popusinkujte. Když uvidíte, že už nechtějí spolupracovat a jsou nějaké nervózní ty děti, tak si můžete to vysvětlit i tak, že potřebují na chviličku klid, aby se vymočili, vyprděli, vykakali. To taky někdy je, ano, že jsou ty děti chvíli nervózní, takže jenom překryt a jenom si chviličku povídat, nechat odpočinout a jakmile se vyprdí, tak potom umýt zadeček, zabalit zpátky, no a eventuálně ještě pomanipulovat na chvilku v náruči, příjemně fyzicky unavit, psychicky uspokojit a potom teprve záleží, jak je velké, jestli hned kojit, anebo ho nechat chvíličku odpočinout a pak teprve kojit. To se nám bude postupně měnit v ten denní režim.